Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze City Skylines. Byla poptávka po tom, abych pojmenoval nějaký baráček po jednom z odběratelů, což vůbec není špatný nápad, takže bychom mohli něco takového zavíst. A zatím vyberu nějaký hezký baráček a vy mezi tím přemýšlejte, jak byste si chtěli svůj obchod, dům a tak dále pojmenovat. A pište mi to do komentářů a já se pak ve městě něco najdu a pojmenuji to podle vás tak, jak jste chtěli, pokud to nebude nějaká blbost. Takže jo, přemýšlejte a pište. Tak co bychom tady... Tohle je pěkný, je tady něco ještě hezčího. Jsou tady v podstatě stejný ty baráky. Tady už je to moc blízko tý větrný tý elektrárny, tak to postavíme. Tak to bude zde a bude se to jmenovat, jak si to přál, Ricino 15's Mansion. Tak. To je tady Ricinova vila. A sem bychom mohli prdnout pana Senžina. Senžinova vila. Senžinova rezidence. Tak, tohle bude Senžinova rezidence. Tohle je taky pořádný baráček. Takže si pište o to, kde byste chtěli mít svoje obydlí, kde byste chtěli mít svůj obchůdek případně a tak dále, tak dále. My budeme pokračovat zatím v našem tady městečku. Postavíme si, vlastně plán byl takovej, postavit si autobusovou dopravu, teda aspoň nějakou jednu linku třeba, ale bylo to zbrzděno stavbou střední školy, bylo to zbrzděno stavbou tady čerpadla vody a výpusti toho odpadu, tady to začíná být trošku zase už napěchovaný, jak rozšiřujeme tu zónu naši tady. No, já se chci podívat na finance, kolik mi dělá průmysl. Farmaření 1450 a lesnictví 1330, nic extra. Malej průmysl, komerční zóny mi dělají. Máme na levelu 2 už většinu, takže 2300 a obytné zóny, tam jsme už na levelu 3 dokonce, ale většinu máme zatím level 2, to je 3900. Je krásný. Máme přes 2000 příjem, to je super. Půjčku pomalu splácíme, to vůbec není špatný. Milník jsme minule nestihli, ale stihneme ho, myslím, že bez problému dneska. Určitě teďka už bývá jenom nějakých 30, 32 lidí, tak šup. A odemknou se nám nové příležitosti, tak zatím to tady trošku takhle zase zastavíme. Postavíme ještě nějaký obchůdky tady, aby měli kde nakupovat a co nakupovat. Tady bude obchůdek, oni chtějí hodně ty obchůdky zase. Tak je dáme sem. Tak. A jo, tady je to zastavený hasičema. Dobrý. Tady nám zase hoří. Tady nám hoří docela solidně. Hasiči to nějak nestihli, než se to pořádně rozhořilo. To je špatný, ale oni jsou docela blízko, neměli by být docela blízko. Oni jsou tady, tak mají kousek, pro boha. Tak. 30 tisíc, super, budeme moc postavit bus depot. To máme zde. Milník, super, paráda. Takže nové city planning policies, unikátní budovy na levelu 4 a ropný průmysl, což nás se asi teda nebude týkat příliš. Máme tady zdarma veřejnou dopravu. To bychom možná mohli podpořit z hlediska toho, aby nejezdilo tolik aut a nevytvářelo tolik hluku a takový zácpy a i znečištění, a to bychom mohli třeba podpořit i tím heavy traffic ban. Heavy traffic, to je jakoby
To jsou jako nákladňáky a takhle, takže to bychom třeba dali do těch obytných zón a zamezili tak nákladňákům, aby tam jezdili. No problém je, že já to mám těžce provázaný s tím, já to mám těžce provázaný s těma obchůdkama, takže do ní zase ty velký nákladňáky tam musí jezdit, aby zásobili ty no víte co, ty obchody. Tak, postavíme to zde. Co je na to? Nebo zde. Postavíme to zde. Tak. Neříkej, že to nemá elektřinu, když to má elektřinu. A teďka bude muset začít stavět teda stanice tady. Kde postavíme první stanici? Budeme potřebovat, aby jezdili lidi sem. Takže naplánujeme trasu, která by mohla začínat třeba. Jak to udělat? Mohla by to obět celý. Ona totiž musí jakoby vytvořit kruh, kde má vlastně nástupní, tam má i výstupní stanici. Není to, že to jede z bodu A do bodu B, ale jde to z bodu A do bodu A zpátky. Takže možnost jedna je taková, že to začne třeba hnedka tady objede to celý tady ten okruh. Takhle kolem dokola, vezme to tady lidi všude, možná kde se to dá, tady to pojede třeba takhle, tudy má, vezmeme to přes ten kruháč, sem, vezmeme to sem a vezmeme to zpátky. Jo, to vůbec není špatný nápad. Tady, tady bychom mohli píchnout první zastávku. Nebudeme to brát po tom vnějším tady ještě, ale po tom vnitřním zatím. Tady už asi nebudeme dělat zastávku nikde zatím. Já nevím, já si říkám, jestli ji nedát sem. Ale asi jo, asi ji tam dáme ještě. Tak, ale tady tuhle zastávku dáme až. Vezmeme to potom. Tady jsou bohatý lidi, tady nepotřebují busy. Tady jsou bohatý lidi, tady autobusy nepotřebujou. Takže to vezmeme. Tudy má. Tudy má. Takhle. Tady. A další až zastávka bude. Tady. A mohla by být. Tady. Ne! Já jsem si to odklik. Dobrý. A sakryš. Kde jsme to dělali? Tady jsme to dělali. Tak, dobrý. Tady. Uděláme ještě jednu tady, proč ne, no, taková větší oblast a spojíme to zpátky až sem. Tak, hotovo. Hotovo, hotovo. A vyjíždějí nám autobusy první. Super. Ale už vždycky vyjede milion hnedka na poprvý. Ale koukám, že už teďka nabírají nějaký lidi, tak to je super. Už se tady tvořej. Se tady tvoří fronty, kde pak máme další zastávku. Tady máme zastávku. Tak, ono to objede aspoň celé to město. No jo, už je tady spousta lidí. Čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Tady čeká dost lidí, ty bláho, tady jich čeká. Tady teda. To je super. Já jsem to vlastně mohl vzít kolem škol třeba taky. No, to je jedno. Ono, s jednou linkou si stejně nevystačíme. Tady vypadá jako, že tady je. Ne, to jsou dospěláci všechno. No, tak nic. Tady před školou teda. Se děcka, tady děcek. Co tady?
Tady spíš jako si myslím, že by je mohli vysazovat a zase brát zpátky vlastně jakoby z práce domů. Dobrý. Uvidíme, kolik tam lidí vůbec. Tady máme první autobus, kolik tam jede lidí. Plný autobus lidí, no to je krásný. To je paráda. Ještě, že jich jede tolik, tady už je jenom jeden člověk, tady jich je 14. Dobrý, tady jedou další autobusy. 3 lidi. 4 lidi. Však ono se to naplní. Ono se to naplní, o to se vůbec, ale vůbec nestrachuju. Pojďme zase něco postavit. Další tady tohle, další tuhle zónu. A pojďme postavit... takhle. Poptávka je i po nějakých obchodech. A tady jsme si udělali vlastně tu oblast na tu průmyslovou zónu, na ten obecný průmysl, ale to nám teďka nějak vůbec nevadí, že ho nemáme a vůbec nám nechybí, což je super. Takže si tady zatím asi postavíme zase takovou menší pobřežní oblast. To je hrozný. To je příšerný. To je jako šílená zatáčka. Tak. Hrozný to je. Tam se mi chce stavit most, to ne. To zbouráme. Tak. Wow. To je hrozná křižovatka. No, tak jsme tady postavili úplně strašnou šílenost. To teda... Tady bude teda příšerná křižovatka. Hrozný. Ale co jsem koukal, tak se nám konečně odemkly tyhle nové silnice, což já rozhodně využiju, protože můžete dát totiž tenhle vykřičník, což je upgrade a upravit tak stávající silnice a my toho rozhodně využijeme a tady takhle, to je taková ta zalesněná oblast trošku, tak tady dáme silnice se stromečky. Výborně, i tohle z toho upgradeneme. To bychom museli zbourat, to se mi nechce. Oh, to se nám zbouralo. A koukám, ono se nám to bude bourat, to je jedno. To se ho stává, ale jim se to líbí v podstatě v konečném výsledku. Auč. Co nejméně jich bouráme, tak výborně, ono to bude aspoň hezký. A tady bychom postavili jenom takový trávník asi. Myslím, že to bude úplně stačit. Tady z toho moc na větvi teda nejsou, jak tak koukám. A oni jsou šťastní, že jsem jim zboural bydlení, no tak vidíte to. Tak, snad si to, no, jako, ta spokojenost, oni sice se tváří, jako, že jsou spokojení, ale kleslo mi to teda těžce na 120, 125.
ale aspoň to bude mít nějakou štábní kulturu. Tak, ono se to zase dostaví, ty baráčky, ono se to zase dostaví, o to se vůbec nebojím. My budeme potřebovat zase nějaké asi obchůdky, ale ty obchůdky hodíme teda sem. No, hodíme sem, tady si teda postavíme, to bude muset zase zbourat. Já si tam chci postavit totiž silnici, ale to uděláme dezone a postavíme tam celý dezone uděláme tady a postavíme takhle celý baráček. Tady postavíme obchod u té silnice a tohle to budou taky všechny obchody. Tohle bude jaký obchod, tohle bude jaký obchod. Tak, už to zase všechno cinká. Už pomalu jsou happy zase všichni a trošku to stoupá, tak podíváme se, zase zkontrolujeme naše autobusy, trošku to zrychlíme. Můžeme se podívat totiž na naši statistiku, na dopravu, kde máme městskou dopravu, tady máme městskou dopravu. Přepravených obyvatel 52 týdně, což je teda, ty čísla jsou takový šelijaký, si myslím, já nevím. Já jsme se to zapauzovali. Ty čísla jsou takový všelijaký, tady nám to teda frčí. Autobusy to tady hezky. Jaký si odchytneme. 30 lidí, wow, ale tady je narváno. Co to tady je, proč tady tolik lidí? Pane jo. No, ono to bude chtít víc těch autobusů. Ale tady ještě jeden, ten by měl být prázdný. To nabere zase. Docela dost lidí by měl nabrat. Teď je plný, ten je taky prázdný. Ale jo, ono se to nakonec vyprázdní. Oni nakonec stačí ty autobusy, si myslím. Jo, přesně, akorát je to tak ta linka udělaná. Tak. Takže, tady budeme muset zavíst zase klasiku vodu a elektřinu. No, elektřina se tam vezme z toho, z těch oblastí kolem. Tak, bydlení potřebujeme tady. Takže to celý hezky už konečně tady zastavíme. Výborně, tady obchůdek. To jsou hrozný tady tyhle ty kusance prťavoučký. Obchod vedle hasičů a baráčky. Baráčky. Tady to necháme zatím volný, co kdyby jsme tam chtěli nějak stavět něco. Dobrý. Tyhle ty oblasti teda budou spíš přístupné pomocí autobusů, si myslím. To je to vhodnější. Než díky těm autům. Tady se budu snažit teda co nejméně nějak to zaplňovat obchodama, aby to, protože ta příjezdová cesta je tady v podstatě, jsou tady jenom dvě příjezdové cesty do téhle oblasti, tak aby to nespůsobovalo nějaký dopravní potíže, protože tahle křižovatka se mi tady opravdu, ale opravdu nelíbí. Ta je příšerná. Tak budeme muset to nějak ošetřit. To taky není o moc lepší, tahle. No, tady už se začínají tvořit docela pitomý zácpy. Takže jdeme s tím něco udělat. No, tu čtyřproudou. Co tuhle? Ta čtyřprouda je jako fajn, ale zbourá mi to vlastně všechno. Uděláme to se stromečkama tady. Jo, to bude pěkný. Je to jedno, se to postaví znova. Tak, to bude pěkný. Aspoň to nějak hezky vypadá. Super.
I když těch křižovatek je tam teďka nějak moc. To jsme možná ani moc tak k tomu nepomohli. Když se podíváme na dopravu, tak to určitě bude v červených číslech. No jasně, tady je to hrozný. Tady je to hrozný. Ten kruháč. Ale ten kruháč. Ten kruháč už potřebuje opravdu něco takového. Tak. Něco takového. A je pořádný aspoň už. No dobrý, tak jo. Kolik máme lidí? 4000. Příští epizoda, že bychom stihli těch 5500? Nevím. Je to možný. Co máme za ty budovy unikátní? Máme nějaký už? Máme ten Statue of Wealth, teda jako sochu bohatství, pak tady máme park, další fontána života a smrti, úžasný. Pak tady máme Transport Tower a nemáme peníze na operu. Kolik stojí ten Transport Tower? 60 tisíc a je to takováhle obrovská kráva. No to je úžasný. A zatímco se nám odemklo Oil Power Plant, Coal Power Plant, takže na uhlí, na ropu, spalovna nic, hřbitov, jasně, tady to velký, ta nemocnice, velcí hasiči, velká policie, tu policajty tady musím postavit, tady postavíme policajty. Jo. A nebo ty velký, to se tam nehodí vůbec. Škola, jasně, stromy a to je všechno, tady máme nějaký nový ty policies, my jsme vlastně dostali ty free public transport, na to zatím kašleme, increase use of... Protože kolik dostáváme teďka z toho, z veřejné dopravy? 150, 160, no 150 cirka v průměru. Něco málo přes 150, no, což jako to nás nevytrhne, ale 180. No, uvidíme. Budeme to rozšiřovat, tak snad si to bude moc dovolit. Bylo by to fajn, kdybychom to takhle rozšířili a bylo by to zdarma, ta doprava. A můžeme se rozšířit. Teď otázka, kam se rozšíříme. Ale letadlo. Kam se rozšíříme? Sem? To bychom museli pak udělat nějaký vlastně projekt s tou dálnicí, aby jsme to nějak zase otevřeli, aby to bylo průjezdný, tenhle ten nadjezd, ta křižovatka. A nebo sem a postavili bychom most, což jsem chtěl, ale teď jsem si to tak trošku zastavil touhle zónou. No to nevadí, ten most bychom postavili tady. Tady by byla taková jakoby delší silnice, taková delší dálnice a to by bylo fajn. No vidíme, nějak to vymyslíme v příštích epizodách. Myslím, že je času dost na tohle. Zatím tady máme místo, tak se tady tak ho využijeme, co nejlíp to půjde. Ale pro tentokrát a pro tuhle epizodu já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. A já se budu rozhodně těšit na příště, ať už u této hry nebo u nějaké jiné. Tak čau.